zašel něco jako to automatické psání nebo je něco i v tom zábavním průmyslu, co jako křesťané podceňujeme, že to třeba necháme sledovat naše děti, třeba příklad. Underestimate them when we let our children to watch this kind of films. Yes. Harry Potter movies. A že vím o tom, že spoustu našich dětí nebo mladých to sleduje a nevidí v tom nic špatného. Jestli bys mohl říct, jestli to není pro nás varování. That's a good question. It's a good question. So, je to dobrá otázka. What I first like to say is, chtěl bych první říct, is that že every person in the entertainment industry, každá osoba nebo člověk v tom filmovém průmyslu has not made some conscious decision ne každý udělal vědomé rozhodnutí to be a servant of Satan. Být služebníkem satana. Like every person in the entertainment industry, každá osoba, která pracuje tady v ten zábavním průmyslu, hasn't signed some type of blood contract to sell their soul to the devil. Ne každý podepsal nějakou smlouvu svojí krví, aby odevzdal svoji duši ďáblu. But nonetheless, this is still a part of the deception. Ale pořád je to součástí toho klamu. Because the Bible is very clear. Bible je v tom velmi zřetelná, otevřená. In Romans 6:16. Římanům 6:16 říká, that whoever we yield ourselves, komu prostě odevzdáme sami sebe, poddáme, as servants to obey, jako služebníci, it is their servants, prostě toho služebníky se stáváme. That we become. Whether it is of sin unto death, as the Bible says, whether it's sin unto death, buď je to hříchu k smrti, or obedience unto righteousness, nebo prostě poslušnosti k spravedlnosti. There's no gray areas. Tam není prostě žádná šedá zóna. We either make a decision to serve Christ, musíme se vědomě rozhodnout sloužit Kristu. And if we don't make that firm decision to serve Christ, a jestliže tohle pevné rozhodnutí neuděláme, we can be used as instruments of Satan. Tak můžeme být použiti jako nástroje satana. That is the controversy that we're all living in. To je prostě ten velký spor, v kterém všichni žijeme. Until we make a decision for Christ, dokud neuděláme to rozhodnutí pro Krista, we are in captivity to Satan. Jsme prostě v zajetí satana. And unfortunately, a na neštěstí, there are too many in the industry. Je mnoho lidí v tom zábavním průmyslu, that are in captivity to Satan. Kteří jsou v područí satana. Some making conscious decisions, někteří se vědomě rozhodli, and others, a někteří další, who are just serving their own selfish interests, prostě slouží svým vlastním sobeckým zájmům. And by doing that, a vlastně tím, he is using them to accomplish his agenda as well. Je Satan používá, aby dovršil svoji agendu. The majority of all the movies that Hollywood puts out. Takže většina hollywoodských filmů, 99%. 99%. 99% are promoting satanic principles. Vlastně podporují nebo představují, reklamují ty satanické principy. If it's not spiritualism, jestli to není spiritismus, it's murder, tak je to vražda, it's fornication, cizoložství, it's drugs, nebo smilstvo, drogy. And sometimes a někdy they place these things within the settings of comedies. Někdy to dají třeba do komedií, tady tyhle věci. And actually, when they present these principles in comedies,
Když to takhle prezentují v komediích, it's even more dangerous. je to ještě víc nebezpečné. Because it makes these things as if they're a joke. Prostě z těch věcí se dělá legrace. When they're anything but a joke. Protože nejsou ničím. They're definitely not a joke. Definitivně nejsou. Yeah, and Harry Potter and all of these types of things. Harry Potter a tady tyhle věci. I mean, it's already been documented. Bylo to dokumentováno. That they actually use real spells in these movies. Že používají opravdové zaklínací magické takové ty formule. And right now in the music and the movie industry. A teď i v muzice, i ve filmovém průmyslu. They are more openly. Více otevřeně dělají tady tyhle věci. Promoting occult principles. Jak kdyby propagují okultní than ever before. Víc než předtím. I really counsel my parents. Dávám prostě radu vám, rodičům. To not allow your children. Nenechte vaše děti. To view these programs. Se dívat na tyhle programy. They are not making media to help your children get into the kingdom of heaven. Média nedělají tyhle věci, aby pomohli vašim dětem se dostat do Božího království. Prosím. Jedna babička v naší rodině s dědečkem provozují okultismus. Grandparents practice occult things. A moje děti tam chodí. My children go there. A taky vnímám na nich, že odchází ten cit. And I feel that, as you said, they kind of become numb, or they are kind of cold. A vy jste říkal, že jenom pobyt v tom domě vlastně You said that only presence in that house made that spirit, or opportunity for that spirit. This is true. Že jak je můžu chránit, jestli... How can I protect them? First of all, I'm sorry to hear that. Je mi to líto, že tady tohle slyším. And I know it's a delicate matter. Vím, že to je velmi citlivá věc. Because this is their grandparents. Protože tohle jsou jejich babička s dědečkem. And I know you do not want to, destroy the opportunity for them to have a relationship. A vím, že nechcete přerušit ten kontakt a vlastně ten vztah mezi vnuky a babičkou, dědečkem. But they're grandparents. And I don't think that needs to happen. No, a nemyslím si, že to se musí stát. But I would be cautious. Ale byl bych opatrný. As parents, jako rodiče, our children are our first responsibility. Prostě pro nás rodiče jsou naše děti první. Prostě je to naše zodpovědnost prvně. And God calls us into account. A Pán Bůh nás bude povolávat za to zodpovědné. How we raise our children. Jak jsme vychovali naše děti. If it was myself personally. Kdyby to bylo na mě, kdyby to byl můj případ. I might not necessarily stop. Možná, že bych je nezastavil, aby my child moje dítě from having any interaction with their grandparents. Nepřerušil bych nějaký kontakt s těmi prarodiči. Ale I wouldn't bring them over to the home and leave them there. Nepřivedl bych je tam a nenechal bych je tam samotné. I wouldn't do that. Nedělal bych to. I'd have the grandparents come over to my home. Třeba bych pozval prarodiče
do mého domu, where I know the Spirit of God reigns, kde vím, že vládne Boží duch. or maybe some neutral area. Někde možná, kde je prostě neutrální půda. But I wouldn't leave the children in the grandparents' home by themselves. I wouldn't do it personally. Nenechával bych je u dědečka a babičky. That's all I can say. To bych tomu řekl. The question. He says, go ahead. What about the music? Is there also a occult background behind it? Co muzika? Je za ní taky nějaká okultní sféra nebo pozadí? Yeah, I made a little bit of a statement about that just a moment ago. Před chvílí jsem řekl něco, co When I was talking about the movies. Když jsem mluvil o těch filmech. Just pretty much in general, because the music and the movie industry, they go hand in hand together. Prostě muzika a filmy jdou ruku v ruce. They're very much so intertwined. Je to propletené. And now more than ever, v dnešní době víc než kdykoliv předtím. There's an explosion of spiritualism in the industry. Je exploze spiritismu v tomhle průmyslu. We just really have to understand as Christians. Musíme chápat jako křesťané, that this is one of the devil's most powerful avenues. Že tohle je něco, co ďábel může nejlépe použít, nebo nejmocnější cesty, kterými může ovlivňovat. That he's using to influence the minds of the masses. Yeah. Kterými prostě ty masy ovlivňuje. He can reach billions of people. Může zasáhnout miliardy lidí. Through the music and the movies. Filmy a muzikou. You know, those movies, ty filmy, they preach more powerful sermons. Kážou více prostě mocné kázání. Than what most of us are hearing in the pulpits. Než většina z nás slýchávají z kazatele. They are making an impact on lives. Ty prostě dělají, we need to be very zasahují životy. Very cautious. Musíme být velmi opatrní. Ohledně umělé inteligence. AI. Oh boy. Jako nějaká konkrétnější otázka? Všude v médiích se mluví. Everybody talks about AI. What's your take on it? Well, I'll tell you my short take on AI. All right? Tak vám řeknu svůj pohled. This is short. This is my short umělou take. inteligenci. It's kind of interesting. You know, how many years ago? Okay, just a few years ago. All right. Několik let. Už je tomu několik let. A friend of mine, můj přítel, connected me with another close friend of his. Mě spojil s jeho přítelem. That he works with a large telecommunications company. Někdo, kdo pracuje vlastně pro společnost s mobilními telefony. And he was the first one that started giving me some. On byl ten první člověk, kdo mě education. Začal o tom nějak vzdělávat, dávat. On AI coming and how transformative it was going to be. Říkal mě prostě, když to přijde, jak to bude prostě potenciálně transformační, nebo změní to náš život. And the first thing he said to me was, první věc, kterou mě řekl tady, every few years, you know, we always come up with some technology that really dramatically changes the world. Jednou za čas prostě přijdeme s technologií, která změní svět. And he said, dramaticky. And he told me,
A řekl mě, you know how the internet changed the world? víš, jak internet změnil svět? He said, well, AI is going to change the world. Ta AI změní život 10 times more than the internet has changed the world. 10krát tolik než internet. And I didn't really fully understand it. I said, okay. Ani jsem mu tehdy pořádně nerozuměl. And then he said to me, Tehdy mě řekl, you know those captures, you know, you guys, is it called, you know, captures. when you're logging onto different websites sometimes. Oh, okay. Yeah. And it tells you pick all the fire hydrants or pick the of your bicycle in the picture. Yeah. Znáte ty obrázky, když se prostě chcete dostat na nějakou webovou stránku a teď tam máte 3x3 obrázky a zafajfkujte třeba 3 kola nebo prostě všechny kola, všechny přechody. I said, yeah, I know about that. Jo, to znám. He says, On mi říká, well, every time you do that, pokaždé, když ty děláš tady tohle, you're actually training AI. tak vlastně učíš tu umělou inteligenci. And he said, just imagine. Jenom si představ. Billions of people every day miliardy lidí dělají tohle. Are training a computer Učí všechny počítače to see and experience the world vidět a zažít svět like a human being. jako lidská bytost. When he said that, it really said, "Whoa, Tehdy jsem si řekl, co? that's scary." To je prostě jako strašidelné. But let me just go quickly. Ale abych to zkrátil. Yeah, AI is going to change our world radically. Ta umělá inteligence náš svět změní, radikálně změní. Most of the jobs that many of us are doing today, No, většinu prací, co my děláme dnes, AI is going to be able to do it. Umělá inteligence bude umět dělat. But you know something? Ale víte co? If I didn't know Kdybych nevěděl, that Jesus Christ was coming back to save us, že Pán Ježíš přichází zpět, aby nás zachránil, I'd really be scared of AI. tak bych byl opravdu vystrašený z té umělé inteligence. I would be. I honestly would be. But I'm not. Ale nejsem. Because I know how the story ends, thank God. Vím, jak ten příběh skončí, díky Bohu. Yeah. Další otázka. Jak jsi právě vzpomenul tu problematiku té AI a mluvil si o tom, že existuje, že ty entity mohou inspirovat nějaké spisovatele, knížek, scénářů. Je možné, že by ty duchovní entity mohly proniknout do té umělé inteligence a řídit? It says if when you were talking about AI, is it possible for the spiritual beings influence AI as well? Of course. It says, I mean, of course. Určitě. Yeah. And there's no doubt. Protože jsem sledoval právě tuto problematiku taky a tam bylo, že té umělé inteligenci bylo dáno otázka, co si myslí o Ježíši Kristu. He watched some program and they would question. They questions AI, what do you think about Jesus Christ? Oh yeah. Jestli zná nějaké joky, nějaké vtipy na Do you know any jokes about him? A on jim povykládal. And AI said. A potom mu dali otázku, a jestli něco na Mohameda. They asked, what about Mohammed? No jokes. A on řekl, že žádné No jokes. Yeah. Of course. Ano, tam byla It's not about AI. Není to o umělé inteligenci. Je to o nás, vrátí se zpátky na zem. She's going back. Okay. Down. Jak se díváš na lidi, kteří mluví sprostě? How do you look at people who speaks foul language? Mají nějaké přednášky, třeba psychologické nebo nějaké jiné? Pozval by si je? They've got psychology lectures. And mluvíš o křesťanech nebo?
já teďko nevím, jestli je to nějaký školitel, ale jestli by se účastnil toho, Would he be present in lecture where somebody Is using foul language. basically using foul language? A nebo jestli by ho pozval Or někde would you invite him? No, I wouldn't. On by ho nepozval. a ještě se za svoji zprostost nestydí a dá si krásně na tričko zprosté slovo kův pokora. Jak se na to díváš? Chtěla bych to slyšet. Já jsem to totiž viděla na vlastní oči. What's going on now? She's and that person who You're dressed nice. Headline. Headline at the t-shirt. The shirt which has got Nasty bad word. Bud, on it. has Budweiser? No, bad Word. on it. Bad words. From foul language. Yeah. And he's not ashamed of it. Oh, no. And, No. She said, I've seen it. I don't know Well, no. the person, I don't know the situation. I don't know. I'm not familiar. No. I'm definitely, if you're not, I don't, I'd be worse. But On říká, prostě ani já, ani on neznáme tu situaci, ale on by ho určitě I'll just nepozval. speak in general, Ale prostě mluví obecně. right? Of course, right? The Bible tells us Sebou Bible nám říká, that the type of things that we should, it says, keep your heart with all diligence. Přísloví říká prostě střež své srdce prostě se vší. Protect your mind. Prostě chráň svou mysl. Because out of it are the issues of life. Protože z toho vychází issues of life. Yeah. So whatever impacts our mind, To, co prostě má vliv na naši mysl, impacts our lives, to má vliv na náš život it impacts our characters, right? a to má pak i vliv na naši povahu. So we shouldn't willingly Neměli bychom se prostě dobrovolně subject ourselves poddat to listening to people using dirty language, někomu, kdo používá sprostý jazyk. even if they supposedly have something good to share. I když mají něco v uvozovkách dobrého ke sdělení. We don't have to dig through the sewage Nemusíme se prokopávat prostě z plašky, to find abychom našli treasure poklad. when God has given us pure wisdom. Když nám Pán Bůh dává čistou moudrost, Without all of that, bez všeho toho. yeah, we have a responsibility. Máme prostě zodpovědnost. Pastor had a question. Honzo? Já jsem se chtěl zeptat, Would like to ask, Hollywood natáčí i spoustu křesťanských filmů. Hollywood films or makes Christian movies. Noé, Noah, Son of God. Son of God. Jo. A zajímalo by mě, nebo Mel Gibson natáčí Utrpení Ježíše Krista. Gibson, Suffering of Christ. Jaký je jeho úhel pohledu na tady tyhle ty křesťanské filmy produkované Hollywoodem? What is your take on these That's a good movies produced by? Kdy ti herci asi nejsou věřící. When those actors probably are not believers or maybe are not believers, they are paid. Right. A popravdě jsem byl třeba zděšený, když v jednom filmu hraje herec Ježíše Krista a v jiném seriálu na Netflixu hraje Lucifera. I was shocked that one actor was playing Jesus Christ in one movie, but in Netflix series he plays Lucifer. A teď mě zajímá jeho úhel pohledu z člověka, který v tom jakoby nějakým způsobem fungoval. Jak je tam your angle Right. Yes. view, because you were in that. Well, one thing unfortunately that I've consistently seen. To, co jsem viděl, a je to docela trend. Is that when Hollywood Když Hollywood
pays platí to produce a project za to, aby byl vyroben nějaký projekt, that is to depict some story from the Bible, který má vlastně znázornit nebo přiblížit nějaký příběh biblický they tend to tamper with the integrity of it. Tak prostě nějakým způsobem trošku si tam vymýšlejí nebo To make it more entertaining. manipulují s tím příběhem, aby to bylo více zábavné. So like Noah, son of God. Jako Noé, syn Boží. It's like a Rambo movie or something. You know? To vypadá jako Rambo film. Noah's a mad barbarian, you know. Noé je prostě barbar, který je nothing like the Bible. Nic jako v Bibli. I think Mel Gibson might have attempted to do something that was more pure. Možná se pokusil něco, co bylo více čisté. Because his film wasn't actually funded by Hollywood. It was jeho film nebyl sponzorovaný nebo prostě placený Hollywoodem. It was an independently funded film. Byl nezávisle placený. But ale and I'm sure there were some people a jsem si jistý, že někteří lidé who may have not been knowledgeable of Jesus, kteří neznali Ježíše, that God used it in some way to show. Že Bůh použil tenhle film nějakým způsobem, ale even that film, i tenhle film, its focus prostě je zaměřený was more on více na Jesus' pain and suffering, Ježíšovu bolest a jeho utrpení, and blood, a krev, rather than než na what the cross was all about. To význam kříže. And so then it still misses the mark, you know. Pořád se to míjí vlastně tím účinkem. So I do believe věřím, že that there are some people that are in existence that are trying to do their best to do something with cinema that's že a blessing. Lidé, kteří prostě se snaží dělat pro kina něco, co může být požehnáním. But in general, ale obecně I don't have nemám the conviction in most cases. Nejsem přesvědčený v většině případů, že to suggest že bych navrhoval to many people mnoha lidem a lot of the productions that have been made as something that's good for them and their families. Že o mnoha projektech, že by to bylo dobré pro jejich rodiny. I'm not going to say that there's nothing out there, but neříkám, že něco tam není. That may not be fair, but it's not. By to možná nebylo férové, ale but that's it's that 1%. Yeah, it's that 1%. Yeah. Asi to 1%. Já jsem se chtěl zeptat někoho tady z té strany, můžu dát přednost? Yes. Prosím. Ty jsi říkal, že asi jako evangelista se setkal s více premiéry různých zemí. You met some prime ministers as evangelist. Right, yes. A já bych tě prosil, jestli bys nemohl povyprávět příběh s nějakým premiérem, který ti zvlášť utkvěl v paměti. I would like to ask if any of these prime ministers stayed in your mind, or is there any story with one of the prime ministers? It'll be long. Nechce být jako zdlouhavý. I do have it on YouTube. Mám to na YouTube.